Krásný podzimní podvečer, vážení hudby, milovní přátelé. Když nám chybí nálada, ta píseň nám je ráda. Ta píseň nám je nadělí a zas budeme veselí. Já si myslím, že verše Jiřího Suchého se přesně hodí na úvod dnešního radočního podzimního setkání orchestru, které pořádá Chrudimská komorní filharmonie s Chrudimskou besedou. Dnes si hostitelský orchestr pozval velký smyčcový orchestr Základní umělecké školy Chrudim a smyčcový orchestr Smiling String orchestra Základní umělecké školy Střezina v Hradci Králové. Užijme si hudbu, kterou pro nás nachystalo tolik skvělých muzikantů, kteří se dnes společně sešli v krásném Fridrichově sále. Ať vám jejich vystoupení přinese radost, pohodu a hodně pěkných hudebních zážitků. K vystoupení je připraven velký smyčcový orchestr Základní umělecké školy v Chrudimi. Tvoří ho žáci vyšších ročníků smyčcového oddělení, podle potřeby je doplňují hráči dalších oddělení hudebního oboru. Hrají především na akcích školy. Repertoár mají široký, od klasiky po filmovou hudbu. Dokladem je i jejich dnešní program. Melodie Georga Friedricha Händla, lidová píseň z Nového Zélandu, hudba z legendárního seriálu Hra o trůny a moravská lidová píseň na závěr jejich vystoupení. Ať se vám hezky poslouchá velký smyčcový orchestr naší školy, který řídí pan dirigent Pavel Drábek.